Vítám vás u valentýnského speciálu, tentokrát pro nezadané. Položíme si jednu otázku. Co v sobě v tento čas pořešit, aby se třeba moje situace změnila? Nad čím se zamyslet? Podívejte se na rozložené karty a rozvrhněte si, jestli si chcete vybrat něco zleva, uprostřed anebo zprava. Z každé strany si potom vytáhneme dvě kartičky a uvidíme. Takže vlevo, uprostřed nebo vpravo. Tak, a takhle nám to vyšlo. Takže vlevo. Co v sobě pořešit, nad čím se zamyslet? Vlevo. Když se objeví myšlenka strachu, snaží se mě ochránit. Poděkuji jí a s láskou ji propouštím. Jsem vždy dokonale chráněna. A druhá kartička, všechno, co dělám, je moje volba. Mohu si vybrat, co říct, udělat a co si myslet. Vyjadřuji se pozitivním způsobem. Takže myšlenky srdce nám tady se snaží říct a položit otázku, kde jsou vaše hranice, za které někdo může nebo nemůže. Kde příliš ustupuji, kde se nechám příliš opájet tím, co bych měla, abych nevypadala špatně? A poslední otázka, která mě k tomu napadá, chci doopravdy vůbec vztah, kam jsem ochotna nechat, kde mám ty hranice a kam jsem ochotna nechat jít toho druhého? Stačí to vůbec na to, aby mohl vzniknout vztah? Možná je ve vaší situaci příliš mnoho nevyřešeného z minulosti, něco zahořklosti, něco nejasností, něco zakuklaného, do čeho se vám moc nechce. A to všechno jako zvláštní mix zabraňuje vůbec tomu do zdravého vztahu vstoupit. Tak popřemýšlejte o tom, co vlastně chcete od svého životního partnera a hlavně, co mu můžete nabídnout, upřímně nabídnout. A to nabízené by mělo být nenucené a nevynucované. A o tom je právě ta upřímnost. Kupička uprostřed. Vše je na dobré cestě. Užívejte si mezičas. Karty říkají, v mém životě je vždy přítomný božský řád a na všechno, co si zvolím, je spousta času. Plynu se životem. A druhá, zasloužím si být bohatá, zasloužím si lásku, zasloužím si radost. Tak tady je to poznání trošku jednodušší. Mnoho ve vaší situaci dořeší čas, jak vidno. Jste na dobré cestě a jde jen o to víc a víc, abyste si nechali vrýt pod kůži ten pocit, že se máte rádi, naučili se užívat si ten single život a využít ho k rozvoji sebe samých. Ten čas tam ještě je. A není tady proto, abyste se s ním protrápili, ale proto, abyste sami pro sebe něco udělali. I to, anebo právě to, co pak ve dvojici tak dobře nepůjde. Chcete-li lásku, objednávka je již odeslaná. A tak nyní věřte tomu božskému načasování. Tak to je hezká kupička. A kdo si vybral tu vpravo? Tak pozor, tady nikdo čeká na váš úsměv. Čím většímu množství lásky dovolím, aby ze mě proudila, tím více jí ve mně bude, tím více jí získám. Můj život je neomezený, tvrdí myšlenky srdce. A druhá karta, velmi ráda se učím. Novým věcem jsem ochotná zdát se starých myšlenek, pokud mě už nevyhovují. Měnit se a růst je vzrušující. No tak tady mě jako první napadla jedna věc, která může být pro někoho důležitá. Možná už kolem vás někdo je, ale vy ho nevidíte. Stačí se usmát na svět, tak jako obecně, s dobrou náladou a uvidíte, že ta správná osoba na to uslyší, zareaguje.
No a pokud to tak není, tak celé tohle poselství je o tom, že stačí sami sobě povolit úzdu a probrat se starým haraburdím, navyklým myšlením, něco z toho všeho povyházet do smetí a jenom se víc a víc usmívat na svět. Být spokojení. Učit se být spokojení s tím, co máte. A nebát se si tu spokojenost ještě zvýraznit. Dělat věci, které vás činí spokojení. I přesto, že jste single. A nebo, jak bylo řečeno u té prostřední kupičky, právě proto, že jste single. Můžete jít do kina, do kavárny, sami jet na dovolenou, cokoliv. Prostě něco nového. Ta situace pro vás nese něco nového, co když v sobě otevřete, užijete si to. Tak právě to byl ten účel. A to je přesně to, co potřebujete, protože tam někde, možná v tom normálně žitém životě, je někdo, kdo na vás čeká. Neuzavírat se, ale normálně žít. Protože tam venku je 100% někdo, kdo čeká na váš úsměv. Tak já vám přeju nádherné dny a doufám, že jsem vás malinko potěšila.